No, tak já si myslím, že zápas jsme začali dobře. Dali jsme první branku. Měli jsme převahu na balonu, potom jsme dostali zbytečnou branku, že jsme propadli v obraně. Poločas byl 1-1, trenér udělal změnu v obraně. Po poločase jsme začali mít souboje ve středu obrany. Myslím si, že jsme měli zase převahu na baloně a potom jsme dali vlastně na 2-1. Kdy jsme se chytli a soupeř už propadl, pak jsme dali třetí gól a už to bylo jenom o nás. Chodili jsme do hodně šancí, které jsme neproměnili, měli jsme smůlu a potom jsme dali na 4-1, akorát jsme si nechali dát na konci zbytečný gól. Takže jsme ztratili koncentraci na 4-2 a myslím si, že celkově jsme to všichni odmakali a dobrý zápas. Tak a v sobotu jedeme vlastně do Brna, které je první v tabulce, takže určitě se tam jedeme bodovat do body a jestli budeme hrát jak dneska, tak si myslím, že určitě můžeme zabodovat.